Boom! Takže máme tady Filipa a je to na jeho kanále, takže představovat ho nebudeme. Ale pro mě je obrovskou ctí a konečně se mi zadosti učiní takhle naplnilo, že s ním můžu udělat takovýhle pořádný a masivní interview. Máte se těšit opravdu na co, protože Filip bude ryzí a slíbil mi právě, že se vám pověnuje hodně do hloubky a já nechám, aby z něj prostě vyšlo to nejlepší, co jenom může. Takže máte to tady a můžete se na to brzy těšit, za chvíli to vyjde. Bam! Nemlado. Ty velmi dynamicky, vole, evolučně přeskakujeme z jednoho prostředí do druhého. Za chvíli zažijete čtvrtou dimenzi, vole, kdybyste náhodou nevěděli. Pokračovat, zase jsme na jiném místě, ty vole. My jsme jak mistři převleků, vole, tak jsme mistři, vole, prostředí, vole. Přesně. My jsme jak chameleon, vole. Kam se s tím bojovým uměním chceš dostat, nebo co zhruba od toho očekáváš a třeba co ti to přináší? On to má klíči, on se tamhle chová jenom podle nějakého klíče, je to nějaká póza ve skutečnosti jiný plán. Ty jsi se vypořádával se strašně moc tvrdýma zkušenostmi. Vůli tak gymnastiku, plavání a kuželky. Přesně, ve moderní pětiboj, vole. Jestli mi nevíš. Hele, já to je... Abych se teda zakousnul ty otázky, tak... Tak přijede ten vlak, samozřejmě. Takže, abych se zakousnul ty otázky, konečně, když přijel vlak. Ty vole, on jde další. Jde do prdele, vole. Konečně se zakousnul vlak do té otázky, vole. Já se zakousnul do vlaku, ty vole. Co třeba svou žere. Jo? A svým způsobem v podstatě teď tam budou vyprávět. Tuto, že jo, prostě, že žere tamhle to listí, tuhle to lupení, vole, tamhle ty keře. Jo? A v konečném výsledku zjistíš co, že je bílo zdravé. Platonický porno. Platonický porno, přátelé.